Sláva, všechno funguje. Můžeme natáčet. Kamera. Akce. Mohl by mi někdo říct, kde jsou ty zatracení chrobáci? Už 10 minut tady měli bejt. Tenhle už je mrtvej. Tamhle ten taky. A tenhle ten je takovej jako... Obávám se, že taky. Nebudou vyhávat, že jsou mrtví skoro. Nebo tam dáme trafos. Tady to přižádíme. Se trošku vejbě, ale na, nemá že, tendenci běhat. Že tady... Taky souším. Jedině, že by Fandazel do toho rozvědomixu je koupit. Šváby. Cvrčky. No cvrčky, no. A šváby tam nemají. Můžou mít. No asi by je mohli mít. Může vyslat. Tak ho vyšli. Ty uschly tyhle. Ty jsou už čudy. Jsou suchý. No. On se rozběhne, nebojte. No, ale to musí cítit. Dej mi to. Už začíná ty chlady. Šmírovat okolí. Na chvilku se rozběhne. Režíruji to jako animovaný film. Nebo loutkové divadlo. Krátké záběry, minimální pohyb kamery, stylizované herectví, žádná psychologie. Jakoby herci měli z hlavy drát a z rukou nitky. Ten hmyz, jestli to víte, jak to vzniklo, vlastně to vznikne se náš v 70. roce, jako teda ta povídka, a vzniklo to tak, že si mě zavolala dramaturgie, že pan ředitel Pixa má geniální nápad, jo, natočit hru Bratří Čapků ze života hmyzu jako loutkový film, animovaný, a bych to udělal. Já jsem říkal, to já dělat nebudu, zaprvé točím svoje scénáře. Říkají, no to byste si napsal ten scénář. A tak jaký v tom má, no to, aby jsme mohli dát peníze panu Pixovi. Já jsem říkal, že to pan ředitel, tak mu nějaký peníze dejte, teď je to ředitel. Kvůli tomu musí, jako tohle, říká, ale... No a já jsem říkal, to je nesmysl prostě, podívejte se, ty Čapkové to napsali prostě, jako, jako konfrontuje, jako teda přirovnávají člověka k hmyzu. A když to budou hrát loutky hmyzu, tak je to prostě nesmysl, to musí hrát lidi, prostě oblečený za hmyz, aby to vyznělo, jinak je to prostě úplně jde proti duchu té hry, to je nesmysl prostě. A taky proti vůli mě najednou začalo to prostě v hlavě se skládat nějak, samozřejmě ne tím způsobem, jak on si to představoval, že jo. A vzniknul teda ta povídka, že jo, samozřejmě tu okamžitě odpálili, že takhle si to pan ředitel nepředstavoval. A takže to zůstalo v šuplíku, až teď jsem to vytáhnul a udělal jsem z toho scénář teda, že jo. Rozvinul jsem to ještě, opět to bylo myšlené jako krátkej film, 10-minutový. Tady jsem vám něco přines. Abyste vůbec věděli, co nebo koho to vlastně hrajete. Má to tu výhodu, že na starý kolena potom máš kam šáhnout, nemusíš už se namáhat, nic vymýšlet, jenom šáhneš a vytáhneš. Tak, když jsme si tak hezky popovídali o hmyzu, měli bychom si také říct něco o hře a jejich autorech. Ze všech her Bratří Čapků byla komedie ze života hmyzu snad nejméně pochopena. Především byl hře vytýkán bezvýchodný pesimismus. Bratři Čapkové tyto výtky těžce nesli a tak. Já to nechápu. Jak mohli takhle vyměknout? Prostě ten konec hry přepsali jaksi optimisticky. Přitom nikdo je k tomu nenutil. Já si nemůžu pomoct. Já to vidím před posranost. Chtěli se zavděčit. Který to prostě ví. Hodní Masarykovi chlapci. Když jsme si teda tohle ujasnili, mohli bychom přejít k práci herce. Všichni víte, že jsem zastáncem metody Konstantina Stanislavského. Přiznávám, že to není zrovna teďka v módě.
ale nic komplexnějšího, názornějšího, hlubšího, podle mě, nebylo vypracováno. A furt to tak jako... Ještě pro všechny podělit. Rozdělujte všechny podělit toto. A mělo by to ve vás vždycky v každém pohledu. Trošku se víc. Aby to potom vyvrcholili pro se. Já chci a spolehám hodně také na takový náhodný právě zachycení nějaký situace, který neřekneš, teď tam bude tahle situace. Že? Takže i situace, které vlastně spolu nesouvisejí. No jasně. A fragmenty třeba. Tam musí být ze začátku rozjet, to musí být jenom film ze začátku. No to jasný, to a pak v určitý chvíli se tam najednou bude objevovat a pak se to bude rozvařovat. Ale musí to být prostě něco zajímavého opravdu a něco, co se týká toho, co se zrovna tam odehrává. Tak vy tady nemáte pivo. To říkáme všichni celou dobu. Já už mám šváta v ruce. No to je budu na oba chystat, jo. Už je tady. A co jste si dělali? Tam se dávalo to pivo. No a proč to má takovouhle pěnu? To ono to padne za chvíli. No já to je na půl hodiny. Už mě kouše do prstu. Tak můžu ho tam pustit? Ano, no. Dobrý stručí. To, co jsme použili třeba teď do tohohle filmu, tak to taky vlastně. Ty věci nejsou jenom v té konfrontaci s tím divadlem, tohle, jak je to dělané, ale i sami o sobě, prostě, kdybychom je sestříhali asi za sebe, jenom tohle, udělali jenom z toho, tak to bude zvláštní film, plný objektivního humoru, že jo. Takže by to byl taky vlastně takový, jakoby surrealistický dokument o tom, jak jsem točil Hmyz. To je ono. A budeme na vás cítat krev takhle, protože bude z balónku. To se těším. A vy to budete prožívat. Něco mezi vraždou a soulouží. On vás bouchne pěstí tak, jako do toho. Vy jste měla vykřiknout, ano. Jo. Tam si já si to prostřihnu, ale vy to pojedem zvlášť. Vy vytrhnete nůž, čili ten nůž budete mít už od krve. Tedy ty jsi ta larvička. Koukejme. To kvůli tobě bylo všechno to zabíjení. Jste jedlý? Ne, myslím, že nejsem. Ach, jak se nudím. Chtěla bych... Stop!
Jak já bych se svíjela. Celý tvar toho filmu, celý ten příběh má samozřejmě i svůj vývoj, i v tom, jak se dělá. Čili on se může košatit, on může dostávat další významy. Lze tam dát řadu dalších věcí, které vzniknou při tom natáčení. My jsme na sebe zvyklí za těch 40 let, čili my předvídáme, já předvídám, co všechno by mohlo být, co všechno by se dalo potřebovat, co všechno, čili já si vždycky rozšiřuju prostě ten obzor a ty možnosti, ne, že bych utrácel peníze, ale nechávám si jako ty možnosti otevřený, když to někam, když ta tvorba něco ukazuje, no tak prostě sáhnout po dalších věcech. Nevylučuju, že bych natočil nějaký krátký film, to nevím čo, no. Tak to jsou, já nevím, 3 měsíce práce. Kraťas, nějaký 10minutový. To možná jo, ale celovečerní už ne. Ono skoro v 80. ono najednou už cítíte, že jste mnohem pomalejší. Ta energie ubejvá, už toho tolik nestačíte. Já vím, že už mi občas začíná malinko v té hlavě taky praskat, už si pomalu vzpomínám. Vím, že to, co jsem ještě před těma 5, 10, nechci říct 25 lety, 40 lety, dělal levou zadní, tak dneska už to dá podstatně víc práce. Jako je to soudnost sám k sobě. Ne, ono to je fyzicky, to není jako jenom, že říkáte kamera stop, jak říká Kalista, že říkám jenom kamera stop. Ale je to i fyzicky, jako nám a samozřejmě psychicky taky, že jo.